Ahoj všichni, vítám vás u nového videa a tohle video bude moje odličovací rutina. Jak jste si asi všimli, mám na sobě pyžamu a je to proto, že každý večer se odličuju už v pyžamu a většinou bývám už umytá a po sprše a po sprše si tedy odličuju oči a pleť. V tomhle videu vám budu ukazovat ne jak se odličuju každý den, protože každý den se odličuju de facto jenom oči a pleť. Ale chtěla bych vám ukázat nějaké to odlíčení, které používám, když chci tu pleť opravdu dobře odlíčit a tím bych třeba chtěla poradit, jak byste tu pleť mohli odličovat vy a jakým způsobem to odlíčit opravdu dobře. Jak jsem říkala, každý den se takhle neodličuju, protože jsem na to příliš líná, ale třeba jednou týdně o víkendu tohle všechno dělám. Takže úplně než to všechno odlíčím, tak si odličuju oči a ty většinou odličuju v pokoji, proto jsem v pokoji začala a potom se přesuneme spolu do koupelny. Dneska, jak jste si určitě všimli, jsem se nalíčila trošku víc, aby bylo vůbec něco co odličovat, protože normálně nosím jenom řasenku a stíny si dělám třeba jednou, dvakrát do týdne, tak dneska jsem si je udělala, abyste to viděli a abyste viděli vůbec nějakou změnu, protože většinou, když si odličím řasenku, tak zase taková změna to není a nepoznali byste, jestli jsem teda odlíčená nebo jestli jsem ještě nalíčená. Používám teda k odlíčení odličovací tamponky a v Rossmannově jsem si asi za stovku koupila takovýhle držák, což mi přijde jako strašně praktická věc. Ty tamponky v tom jsou pěkně seřezený a beru si to pěkně odshora, nikdy si ty tamponky neválí a nemám v pokoji nikdy poházený nevzhledný obaly s těma tamponkama a můžu to rovnou vyhodit a mít jenom takhle hezky ozdobený na nočním stolku. A odličovací vodičku používám od Biodermy a Biodermu jsem dostala od krásný CZ, ale strašně mě vyhovuje, už jsem o tom mluvila. A až mi dojde, tak si buď koupím ještě jednu Biodermu, nebo si koupím L'Oreal, protože tyhle dvě vodičky mi strašně vyhovovaly. Z očí sunem veškerou řasenku a veškeré oční stíny a výsledek vypadá asi takhle. Většinou než jdu do koupelny, tak ještě tím samým odličovačem odličím pleť, abych odstranila největší nečistoty a třeba make-up a tak dále. A když je moje pleť teďka hrubě odličená, tak to odličím ještě jednou v koupelně. Jak už jsem několikrát říkala, v koupelně máme příšerný oranžový světlo, to odráží ty dlaždičky, které jsou oranžové. A taky tady máme docela ozvěnu, tak za to se omlouvám, nicméně tuhle část jsem nemohla dělat po sebe v pokoji, protože k tomu potřebuju vodu a tak to asi budete muset zvládnout. Jak jste si určitě všimli, vlasy jsem si dala nahoru do sulíku a ještě dopředu jsem si dala čelinku, protože jsem nechtěla dostatečné produkty do svých vlasů. Co se týče odličování pleti, používám dva produkty a tyhle dva vám můžu opravdu doporučovat, protože cena je kolem nějakých 40 korun. Je to skvělá cena a tyhle produkty mi přijdou, že opravdu fungují. Tak pokud hledáte něco levnějšího, co funguje, tak tohle bych mohla doporučit. Jsou to odličovací přípravky od Balay a tohle je odličovací pěna, kterou miluju kvůli tomu, že tu pěnu dáte na obličej a strašně dobře se to smívá a není to vlezlý jako takový ty gelíky, které se strašně špatně smívají potom z obličeje, takže tohle je opravdu super. A pokud máte suchou pleť jako já, tak bych doporučovala tuhle odličovací mlíko. Je to Sanfte Reinigungsmilch a je to taky od Balay. Je to s meruňkovou příchutí a je to skvělý, protože byla jsem na kosmetice a moje kosmetička říkala, že na suchou pleť je lepší odličovací mlíko, protože to tu pleť ještě víc hydratuje, než odličovací gely, které ji víc vysušujou a pleť je po nich potom taková napjatá, což po mlíku ta pleť nedělá a je potom hebká a hladká na dotyk. Takže tohle s odličovací mlíko si dám na ruku a jak byste asi čekali, tak to potom rozetřu po obličeji. Když tam to mléko takhle mám, tak si to logicky smiju. K čištění pleti a k tomu, abych pořádně zapracoval to mlíko, gelík nebo třeba tu pěnu, tak používám tuhle věcičku, stojí to asi 70 korun, koupila jsem to v drogerii DM. A je to speciální gumový čistítko na pleť. Tenhle to má takový hrubší vypoukliny a tenhle to má takový štětičky. A když potom mám to mlíko, tak takhle masírovacím pohybem to zapracuju do pleti a potom jsem to smila. No a pokud byste chtěli nějakou masku nebo peeling, tak bych doporučovala tenhle produkt od Balay. Nevím, kolik to stojí, protože si to kupovala už hodně dávno, ale je to taková maska, která se dovnitř zapracuje takovýma krouživýma pohybama. Dá se to použít těma krouživýma pohybama jako peeling. Potom, pokud se to i hned smije, tak se to dá použít jako čistící gelík nebo čistící mlíko.
a pokud to tam necháte díl, tak se to používá jako hydratační maska. Takže je to 3 v 1 a určitě bych to taky doporučovala. Jsme opět v pokoji, vidíte, že tady lepší světlo, tuto další část rutiny dělám sice v koupelně, ale přinesla jsem to sem do pokoje, protože to se dá dělat tady. A tou další částí teda čištění pleti opět čistící pleťovou vodou. Pleťovým mlíkem jsme odstranili hloubku všechny nečistoty a tím, že to ještě jednou přetřu pleťovou vodou, tak to dovyčistím. Tou pleťovou vodou ještě dovyčistím svoji pleť, vyčistím to, co to pleťové mlíko nevzalo a navíc třeba jsem špatně to pleťové mlíko smyla vodou a tou pleťovou vodou to pleťové mlíko ještě smyju, aby to zbytečně nepřetěžovalo moji pleť. A myslím, že jedna z nejdůležitějších částí je hydratace. Hydrataci používám 2 produkty, buď je to krém od Nivea, anebo je to pleťová maska od Bali. Tato maska slouží k tomu, že to pleť hydratuje a používá se to jako krém, natře se to na pleť, potom se to nechá vstřebat a tato maska už se nesmívá, nechá se v pleti, hydratuje to po pleť dál a akorát pokud by vám to tam překáželo, anebo se to celý nevstřebalo, tak se to akorát může ubrouskem otřít, třeba po strnách nebo tak a normálně se to nechává třeba přes celou noc. Ono se to pěkně všechno střeba a ta pleť je hydratovaná a krásná. A druhou možností, jak už jsem říkala, je krém. A já mám nejradši tenhle krém od Nivea. Je to Nivea Aqua Effect výživný regenerační noční krém. A já používám jak denní krém, tak noční krém. Denní krém používám od Neutrogeny. A noční krém používám od Nivea. A ten krém je skvělý v tom, že se mi neucvávají pory, nevytváří se mi pupínky a pleť je opravdu celou noc krásně hydratovaná a ráno je měkká a jemná na dotek. No a úplně nakonec sundám gumičku a sundám čelenku. A tak to pečuju každý den o svůj pleť. Doufám, že jsem vás nějak inspirovala, že jste si z tohohle něco odnesli a budu se na vás těšit u dalšího videa, který bude moje každodenní líčení. Ahoj!